jsem. Jo, já jsem tady tu základnu. Čau, Andreo. Yes, you need me? Potřebujete mě. Jo, měl jsem s Andreou konverzaci, kde se mi svěřila, jaká je vděčná, že jsem jí vzal na palubu. A já říkám, aha. Já tohle je ta mantis zbroj mimochodem. Ne ta helma, ale to pod tím je mantis zbroj z legendárního questu, která má tadyhle ty stats. Prostě legendary stojí 31 000, ten pack stojí 11 000. Helmu jsem našel legendárně, je trošku lepší. A zbraně mám nějaký nový a spoustu mám stejný. Takže tohle... Tuhle... Co tady mám ještě? Tady je ten tombstone, který jde full auto tlumený a dává damage jako prase. Co tady mám ještě? Brokovnici, ale tentokrát od tady z toho výrobce, takže má 16 broků. Úplně klasický Maelstrom, ale překvapuje velký damage 70 nábojů v zásobníku. A ještě ten granátomet. Tak, a co my zkusíme za misi? Tohle je Final Glimpses, hlavní nechci. Tíhle, že bych dělal ty piráty. Máš tu zbroj ze sklepa loď. Koukal jsem na ten tutoriál, jaký jde lootnout přes ten display, aniž bys ho odemykal. Byl jsem pověřen. Důkazní břemeno. Pokračujte do Sidonie. Já zkusím asi tu pirátskou questlinku, protože lidi říkali, že je fakt dobrá a já mám už asi tyhle týden nabranou a ještě jsem ji nedělal. My máme infiltrovat ty piráty. Crimson. Udělal nechci být vlízavý, ale jak to máš s Denisou? Nejsme spolu, nechodíme už spolu, zůstáváme v nějakém kontaktu, bavíme se normálně. To je všechno. Co ti jako na to asi můžu říct? Udělej si linku Rangers, ta mě bavila ze všech nejlíp. We will see. Sidonie, to je na Zlínsku. Co ti je česká reprezentace ve Starfieldu? Welcome to Sidonia. I've heard some hostile camps were wiped off in that fight. Teď se nedá sniper. To co mi dá? Andrea mi prostě dala 2500 kreditů jenom protože je našla. To je nejlepší companion, já ji miluju. Tady jdeme. Čas infiltrovat všechno. If you're here to buy or sell, you might want to talk to Octai. I'm busy. Já jsem přišel vyložit citlivou zásilku pro Karmínovou flotilu. And by sensitive, I'm guessing you mean something you don't want UC Security sticking their noses into. I can probably help you with that. What have you got for me? Aurora, huh? Nice. A little too hot to handle, though. Too hot to handle, ona dropnula ty vole. If the trade authority is not interested, that says a great deal. Ona dropnula název toho seriálu. All I'm going to point at is the ceiling, with my middle finger. Get that stuff out of here before UC Security catches on. Of course, if there's a finder's fee you're offering, I might, well, bend the rules a little bit. Jasně, 1000 kreditů. Co když vám prostě vystřelil z mozek z hlavy? You know, it's funny. Suddenly, I do Já mám u remember sebe asi someone 300 who might be 000, able to takže... unload that stuff for you. Just demand the extra credits up front next time. These games are juvenile and tiresome. There's a buddy of mine who runs with the Crimson Fleet. Ty vole, ta Andrea je hodně ostrá. If he isn't passed out, you can find him killing the rest of his brain cells at the Broken Spear. Oh, and it's been a pleasure doing business with you. Mám chuť tě zastřelit a vzít si těch 1000 kreditů, ale dobře. Takže na baru vysedává můj kontakt, co mě propojí s Crimson Fleet. Jak nízká je tady gravitace?
Unless you're here to serve me another drink, you can turn around and walk away. Dobrá karabina, ty na hrudi. Hey, why don't you say that a little louder? I don't think every single UC guard in Sidonia. Když je mezi jmény, co může ten robotí companion vyslovit, její fuckface. Okay. Takže ty vole, on když za tebou chodí, jak ti reálně může říkat Captain Fuckface a mají to nadabovaný AI, jo. Lol, to kdybych věděl, jak se tak pojmenuju. Pipe down! What the hell's the matter with you? You want to get us both thrown into lockup? Ne, sorry, jsem si to jenom potřeboval potvrdit. Big mouth Searsha told you, but I keep who I run with a secret in public, and I suggest you do the same. Now, do you want my help move? Ano. Right down to business, and no small talk. I like it. Let's get down to business. I see no good reason why we should have any extra dealings with the likes of you. Lady, if you want me to move that shipment for your pal here, you're going to do whatever the hell I want. You got that? Now listen up, because I'm not going to repeat myself. I need you to deal with a miner who's racked up a bunch of debt. No jistě, dlužníček. Not that I blame him. Either way, I want that money back. Come on, mluví prostě jak ten, jak... ty vole, jak se jmenuje do prdele, ten režisér těch německých videoherních filmů. Uwe Boll. I want that money back. Zaplatím jeho dluh hned teď, abychom se mohli pustit do práce. Feel free to throw as many credits in my face as you want, but that isn't the point. We need to make an example out of this guy. Ježiš, ty jsi píčus. His name's Carl Fielding. I think you'll find him wandering around the table. Don't worry, you can't miss him. Just... Dobře, když tam teda musíš, tak tam teda musíš. Nastavit kurz na vymáhání dluhu. Kam jsem to do prdele dolít? Mantis už jsem měl, no a máme zbroj. Já jsem kokot, já jsem sem přišel ty vole znova. Jsem pestroval Venomilem. Ještě jednou a na ubigace, prosím. Tady je nově, že jde Starfield v češtině. Nově to není, skrze AI překlady, tak už je to jako od února, kdy vyšlo Hogwarts Legacy, jak už to dělá několik skupin. S různýma výsledkama. Takže většinou v den nebo den po vydání té hry už ty možnosti AI překladu jsou. Slyšel jsi někdy o pařanským ráji? Jim Bros. Je jeden dlužníček. Something I can help you with? Přišel jsem pro kredity. Adler Camp. Who the heck is that? Adler, you said? Nope. I think you have me mixed up with someone else. To je kokot. Look, I'm tired. It's been a long day in the mines. I just want to go home. Čau Vojto, na jaké hře jsi byl v tom divadle? Jsem to chtěl hodit ještě na Instač, označit to tam zrovna. Ještě jsem ale to. Jsem hodit nějakou příjemnou fotečku. Prosím tě, Valdes, dík za 80, děkuji ti. Byl jsem v činoherním klubu na Václaváku. Na 2.22 se to jmenuje. Je to nová hororová divadelní hra jejich. Měla premiéru v pátek a jsem byl v sobotu na první veřejný tý. Jako pro běžné smrtelníky. Adler. Oh, wait. You mean that Adler? To je debil. I told him I'd pay up next week when Deimos cuts our next profit share check. I'll even bring it to him personally. Sound good? Yeah? Come on.
Hej, chat, jak si užíváte Late Night Chill, Starfield, bavíte se dobře, jak chce nějaký smile, Facebook chat, nezapomeňte na výhodné Prime předplatné, využijte svůj kupon nyní, podpořený nejoblíbenější kurce do konce září běží rovnož September, chcete získat výhodné předplatné se 30% na půl roku místo. Jiné, nás čeká Vaškovice 2.0, když jdete to oznámený brzy, ale rozhodně není 20 back, vždyť mám bílé tepláky. No, to mám, no. Už mě nebaví hrát hry, je čas na přesvědčování. Moje oblíbená. Stojí ti to za to riziko, peníze můžeš vždycky získat zpátky. No tak, určitě máš někde schovaný peníze na horší časy. Má akcie! Takový dluh jste si neměl vůbec dělat. Boom. 3000 kreditů, zpět za Adlerem, nemusí nikdo umřít, Shirley. A on jde tudy má. Nezapomeňte ještě na poslední hype zpráv. Ne, hype chaty jsou kurva nejhorší možnost podpory tady z toho streamu. Je to ekvivalent toho mě nakopnout do koulí, zlomit mi ruku a spálit na ní všechny chlupy. Zhruba tak se cítím, pokaždý, když mi někdo pošle hype chat. Have something for me? Tady. There, would you look at that? I knew that bum was holding out on me. He going to be a problem anymore? Or did he get the message? Nice, nice. You're kind of a natural at this. Leaning on deadbeats comes easy to you. I like that. You know, if you like this kind of work, I can get you more. Ne, už jsem dělal vymahače na té hlavní planetě, nebavilo mě to. Handle running with my associates. Jo. I'm interested. Come on. You're not shopping for real estate here. I'm offering. Ty vole, já bych jako nechtěl nakupovat nemovitost, to je pěkný voser. So can you handle it or what? That's what I'm talking about. I like your style. All right. I'll call ahead and get a hold of Neva Mora. She's second to the big boss himself. Morová. Ej, More, kámo, takže čau. Vydyliny. Oh, my jsme Karmínová flotila. That Aurora shipment for you too. Don't spend all that cash in one place. Ty vole, 250 expů, let's go. GG's in the chat. Jdeme zpátky na svou loď. Naeva je tak otravná píča. Jo, dobré, nemáš tak dobrý přesvědčování jako já. Sleduj, jak já jí mega riznu. Havran potkává krále, skvělý. Takže já jsem Havran. Já jí vykecám díru do hlavy a najednou bude super submisivní. Nebo si to aspoň namlouvám. Aha. Kde je ten quest? Tady jsem kokot. Na Evropě. Evropa 1. Už je tady. Mám teďko tady tu loď, mám jinačí. Tu Mantis. To mám sakra pravdu. Because the only way out of our organization is with a warhead up your grav drive. So, before I put you to work, let's get everything out in the open. I don't know if Adler mentioned it, and for his sake, I hope he hasn't. But you aren't about to sign up with any average pirate crew. You're signing up with the Crimson Fleet. That's if you get through this little task I have planned for you. There's a medical supply ship called the Rygana, jumping into Enceladus's orbit. On board that ship, you'll find a traitor named Austin Rake. I want him dead. Shit.
here when you're finished. And don't keep me waiting for long. This Neva Mora, her words are measured and carry weight. She is not to be trifled with. Ale nemůžeme ho jen tak zabít. Pojďme ho najít. Pojďme ho najít, ale udělat to tak, že se s ním domluvíme, že zmizí. A oni vůbec, ale vůbec nezjistějí, že jsem něco takového udělal. Jaký máš názor? Myslím, Starfield určitě to už zaznělo, třeba takový Čeky to moc nedává, radši hraje No Man's Sky. Ale Čeky hraje No Man's Sky ne kvůli tomu, že by nedával ten Starfield, protože je špatná hra nebo ho nebaví, ale kvůli tomu, že to absolutně u něj nikdo nesledoval. To ti skurví sebe lepší hru, když to děláš, když je to tvoje práce. Přesvědčte Ragana, aby zabil Austina, anebo najděte způsob, jak ho ušetřit. Útok. I do not understand. Please confirm your intentions. Flotila chce Austina mrtvýho, rád bych se nalodil a promluvil s ním a tom, jak ho ušetřit. Oh God, I do not know. It would be wise for you to take this offer. It shows more mercy than you know. Well, normally I would say no, but frankly it will be safer for us that way. All right, you can dock. We will talk then. Docking, baby! Jsou nějaký nabroušený, vole, si myslíš, že jako něco zvládnou? I am not sure what to make of you being here. If you wanted to kill us, you could have done that from your ship. If you wanted our cargo, we could have jettisoned it. I guess I should just stop talking and let you say your piece. That is true. Which means you don't want somebody to know what you are really up to. Now, do you mind telling us what this is all about? You really do not know which one of us is Rake, do you? And you do not seem to care either, which makes me think you really want to save him. Okay, I have idea. We can strike his name from Manifest, make it so he was never on board. Then, when we dock, we will leave him on this ship and deliver him to another port. Pokud bude souhlasit s tím, že se přihlasí na SysDev. That is fair. We do not want any part of the fleet. Is that all right with you, Austin? Do I have a choice? It does not appear you do. Well then, it is agreed. You go back to your ship and we will make sure Rake was never on ours. And in case any of your handlers get suspicious, here. We had an extra crate of supplies loaded, in case one got damaged. This should be proof you were not here to bargain. Děkuji. Zárodnický zásoby ještě dostanu jako bonus. Alrighty then. Já musím infiltrovat ty piráty, ale bez toho, abych zabíjel nevinný. A pak je rozežrat zevnitř. Shit. Let's go, je čas ukázat novou loď fakci. Oh yeah. Oh yeah. Překvápko.
get fucked, level 30, baby! 3 dekády. Příliš jednoduché. Tak, do čeho dáváme bodík? Co tady mám? Balistický zbraně se nabíjí o 30% rychlejš. Targeting, zvýšená přesnost a dosah při střelbě bez míření. Ty vole, to docela dělám. Nepotřebuju healing. Tak mohl dát větší kapacitu štítů u lodi, protože ty fighty s těma star sráčema jsou hodně ostrý. Nebo ještě silnější energetický zbraně. Takových možností. Piloting je skvělý, můžeš si pak dát lepší reaktory a zbraně. Snášenlivost bolesti. Fitness, to mám vymaxovaný. Kde je to přesvědčování? Tady. Potřebuju teprve ještě 3 řečové výzvy. Jsem ještě lepší štíty na 60%. To se nikdy nestratí u takovýhle mrchy. To nevyberu na takovou dálku. Můžu dokovat puls? Huto, díky za 49, čus, děkuji. Now tell me about the Ragana. Give me some good news, then we can go celebrate. Austin Rake je mrtvý. Huh. No kidding. That'll make Delgado happy, seeing as our hands are clean. I would have preferred if you hadn't left witnesses behind, but at least you got the job done. Anyway, you wanted into the Crimson Fleet? Well, you're in. Yep, it's that simple. Hope this business with Rakes taught you something. Because I'm about to stick my neck out and vouch for you. If you screw up, and I wind up looking like an asshole, I'm gonna send someone after you. We clear? We are in. Yeah? Last person who said that was Rake. So you've already dug yourself a hole about 6 feet. Now that you know the deal, it's time to see what you signed up for. I'm gonna upload the coordinates for our headquarters in the Crick system. Spacers call it the key, the fleet calls it home. Ty vole, klíč, kamaráde, tam jsem byl, já jsem vám nalítnul. Tam na tebe vlítne asi 20 lodí naraz a rozmrdaj tě do sraček. Mám svoje důvody, Andreo, však nikoho nebudeme zabíjet, do prdele, jsem mi to nevysvětlil. Prosím tě, šéfe, hele, už ty tady párkrát schizopostoval, já ti dám jenom jakoby klídeček a když tak permanentní, jo. Tupa jakoby neba. Jo, úplně nejsem jako zvědavej na lidi, co prostě přeberou tak jako v 1 ráno a prostě reálně jako píšou totální sračky bez toho, aby jim kdokoliv jako odpovídal třeba x hodin. Takže když tak to, když tak jakoby ten schizoposting, určitě ty vole to rád přečte někdo v jináčím chatu. Ty vole, to je ono. Ne, počkej, musíme nejdřív na UCC Vigilance. Nahlásit, že infiltrace je úspěšná, pak teprve poletíme na mateřskou planetu, na základnu pirátů. Čet historie toho borce je slušná jízda, to se nedivím. UCC Vigilance, reporting for duty. Mě chytnuli s lidskými orgánama a najednou pro ně makám. A dělám tady pirate questy. Ano, Andreo. When you have time. I have been curious. I know that your role in Constellation was thrust upon you in an unusual way. But that experience does not demand that you stay. You could have delivered the artifact and then left. Why do you stay? Tento týden se toho moc neděje.
Why are people so quick to use humor to deflect from serious questions? The work being done here is unique and important. That is reason enough. My past is complicated. And anyone in Constellation will tell you I do not speak much of it. But my family always stressed the importance of having a purpose in life. You must have a reason for being. Musíte mít důvod, proč ráno stát z postele. Yes, that is one way of putting it. I am often surprised at how reluctant some are to agree with the idea. They sometimes seem offended I would suggest such a thing. When I first came to New Atlantis, I was shocked at how many people go about their business every day like drones. They do their jobs, eat their food, sleep in their beds, all seemingly without concern for anything around them. Complacent. Their experience is so different from much of the settled systems. They do not know how good they have it. Yes, they were. I did not grow up amidst such luxury. Purpose cuts through adversity. I know that all too well. And these people seem to have no idea. I am not asking for pity. I have done what is necessary to bear my burdens, and it has led me here. My family is unique within the settled systems. I grew up outside the bounds of the United Colonies, or the Freestar Collective. My parents, and their parents before them, did not believe anyone outside our family could be trusted or relied upon. You can imagine, I am sure, how existence without ties to others is challenging in space. Choice had nothing to do with it, not for me. But looking back, I understand their concern. For now, though, it would seem you and I have found purpose in Constellation. I believe that is enough. I am pleased that we have common cause, and have enjoyed our time together. Thank you. Nemáš zač, Andreo, kdykoliv, jsem tu pro tebe. Yo, what's up? Howdy. Marnotratný syn se vrátil. We got the message from the Regana about Austin Rick. We had him dropped off at a separate port, off the books. Suffice to say, he's got a lot to answer for. That's a smart line to follow. Part of this role you're playing means having to make hard choices. Just remember not to lose yourself in the part. Lose yourself in the moment. Not to cross the line, but the more we do, the more we risk exposing the deception. Oh, one more thing before we move on. For transparency's sake, you should know we were the ones that hired Ecliptic to attack Neva's ship. Wow, fuck. I was concerned after what happened with the Regana that you might have trouble earning Neva's trust. Coming to her rescue ensured that would not be a problem. To byl chytrý způsob. Prý mohl jsem umřít, kámo, všichni to byli level 3, ty teda level 12, a já mám loď level 30. Then it worked. You're in. Sounds like everything is going as expected. Jsem V. Now it's time Budu for the next phase až of the na konci září u Cyberpunku. Our intel on Searsha was correct. After we received reports on your interaction with Adler Kemp, we picked up on your rendezvous with Neva Mora. Our files indicate she's second in command, so getting on her good side will ensure you get into the Crimson Fleet. Ti idioti nic netuší, megalul. Yes, you pass your first test and you're still alive. But before we get too confident, that either means she suspects nothing, or she intends to make an example of you later. Just remember, these are ruthless criminals, so don't let your guard down. And their ruthlessness is only surpassed by their cunning.
You should proceed with caution, regardless of how well you think you've ingratiated yourself. So what's next for you on Neighbor's agenda? Nemám tušení, musím přijet. Excellent. If you're heading to the Key, I assume you'll be meeting Delgado soon. Delgado is the leader of the Crimson Fleet. I have a profile here with some information on his background. You'll want to know the individual cadences of every member of the fleet, but Delgado's most of all. What is there to know? He is pirate scum, like all of them. Exactly. The Crimson Fleet is not a monolith. Any information you have on its members can only help. In any case, now that you're with Od koho máš češtinu? Hele, měl jsem překlady her, pak bylo to drama a teďko jsem ji upgradeoval, tohle je ta skví čeština, její poslední verze. This will also give us time to bolster our defenses, should we need to engage with the fleet in the future. Sir, on that note, shall we begin implementing the upgrade to our shields? Immediately, Lieutenant. Notify the engineers and relay the information to the crew. I hope your entry into the fleet has overcome any doubts you may have had regarding your mission. It certainly increased my estimates on success. Keep up the good work. We'll expect further reports. Dismissed. Tak, jdeme se podívat na planetu, kde mě rozstřelili do sraček. Tentokrát na mě nebudou pálit. To si velice užiju, tady je tu změnu dynamiky. Any adventure you can fly away from. Is that what the saying goes? Ne. Cesta na klíč. Já už jsem tam byl, takže bych to měl doskočit v klidu. Yo, what's up? A tady se na tebe všichni spustějí. Úplně všichni, tady na tebe začnou útočit, tady si 20 lodí. V případě, že sem přilítneš na tenhle svět, bez téhle questlinky, že jsi s nima. Což je super příjemný zážitek. Ale teď, jako dvojitý agent, se můžu nalodit dovnitř. Leviataník za 2 kilečka, late night dono homies. Děkuji ti moc, šéfe. But it was 30. Big difference on 40% of 10 versus 30. You wanted 4K, you got 4K. Not my problem. If you're stealing from me, you bet your ass it's your problem. You kidding me? Way to make a mess in front of my new rook. Hey, steal from me and get caught? Better off dead. Sounds like you did the fleet a favor. Now toss this body out of an airlock before it turns into a damn air freshener. Vypadá to, že jsou příjemní piráti. The hell took you so long? Forget how to grav jump or something? Omlouvám se. Never apologize. Not if you want anyone in the fleet Měl jsem říct, chyběl jsem vám. And if they don't respect you, put a gun to their head and they'll get the message. Okay, dobře, píšu si. All that aside, you made it. So now, you get to hear a nifty history lesson. Pencils ready? Píšeme si. This floating scrap heap you're standing on is called the Key. Used to be an old UC military star station, and now it's the fleet's base of operations. Might look a little beat up on the outside, but we keep it together. Hell yeah, it is. Just watch your back when you do. Cred sticks tend to disappear around here. Kámo, já jsem viděl. Já jsem viděl reel. Jak tady funguje ten stejný trik, co fungoval ve Skyrimu, s tím prostě kýblem na hlavu obchodníka, že pak můžeš krást, protože tě nevidí. Frajer přijde ve Starfieldu do kasína a má prostě koš, který dá vedle toho stolu, kde hrajou poker, jsou tam všude ty kredstiky na stole a dá ho vedle toho stolu. Pak vezme květináč, drží ten květináč před sebou a tím květináčem hrne ty kredstiky z toho stolu a oni napadají komplet do toho koše. Takhle okrade všechny stoly v tom kasínu.
Pak vezme ten koš, kde je asi 50 kristiků, vynese to ven z té budovy a tam je všechny lootné a už ho nikdo nevidí, jak to krade a vydělal tím asi 50k. The UC is so clever. Supermax prison, lock, key. Cute, huh? Takže jako vole prostě stará dobrá Skyrim fyzika, logika tu furt funguje. No, tak když už tu jsme, tak teď vytáhnout zbraň a všechny zastřelit není úplně špatný nápad. Potom je tu Masterlock na 30 minut a odměna je na piču. Tyhle ty Masterlocky jsou strašná mrtka. What the hell is this? All right, hang on, Nev. Before you get pissed, I've got my hands full. Jasmine. Nebo je dneska do rána stream, já jsem fakt unavený, já jsem si zahrál chvilku Starfield a půl se natáhnu. It's called a malfunction. You know, that thing I spend most of my day dealing with. Believe me, my people are on it. Have a little faith for once. Aww. And you always, Angel. This here's Jasmine. You need anything for your ship, she's got you covered. We'll hit up the depot next since these doors have given out on us. So anyway, we were talking about the lot. About 100 years Bioxík za půl roku, jak to jde. After stealing some ships, they were actually able to make it up here and took over the key. About time you brought us new blood, Neva. I was getting tired of trading with the same old faces. Weapon show. You're just ticked everyone's getting wise to your ridiculous prices, Elutra. Anyway, welcome to the depot, Rook. Where you'll be lucky if these blood-sucking leeches don't bleed you completely dry. Whoa. It's not our fault that people don't appreciate how much it costs to get untraceable merchandise onto the key. Neva's just whining because she thinks she lost a ton of cash selling us a shipment of gear. She should have done her homework. Yeah, sure, laugh it up. I'll remember that next time I need something from you cheapskates. Let's move on. Back to my story. After the liberated prisoners grabbed the key, they established it as a base of operations and began pirating the spaceways. That was how the Crimson Fleet began. Of course, Jasper Cricks had a lot to do with all that, but we'll get to him later. Rook, meet Zuri, queen of the rare exports. Sup. If I don't have it, you don't need it. Hezký, jak Vietnamci. Teda, chci říct to. Hit her up and she'll take care of you. Speaking of which, you still owe me for that last purchase, Neva. It's like 5 figures. Don't make me collect it the hard way. The hard way? Oh no. Rook, protect me from Zuri's vengeance. Enough of the bullshit, Zuri. I'll pay you when I pay you. Deal with Mrtkorn, díky za 21 měsíců. Rýsavu, vítej zpátky. Got Bradley from the Trade Authority. I'm sure you know the deal there. He'll buy pretty much anything, no matter how hot. Then we got our med bay on the left, run by the one and only Samina Mizra. She'll patch you up, if you've got the money. We don't run any free clinics up in here, you don't? Jasně, chápu. Okay. Universal Healthcare je overrated. Sereme tady na Obamacare. Nova, where Bog serves watered-down drinks at ridiculously exorbitant prices. And right here is the most important place on the entire station. The Reckoner's Core, run by the incomparable Shinya Voss. Another new Rook, Neva? I can't believe Delgado still lets you recruit, given what happened with the last one. You mean Austin Ray? It's been taken care of, all right? I don't like loose ends, and this Rook is the one who tied it off. Perhaps next time you'll try to be a bit more discerning regarding your choices. It's far more cost-effective. Yeah, love you too, darling. Anyway, Shinya handles our lifeblood. The money. We call him our Reckoner, but if you ask me, he's actually a pain in the ass. And Neva will slit your throat if she thinks you'll bleed creds. The money! Take care of our new friend here, or I'll find a way to pull the pin on that little party popper in your chest. Anyway, Shinya will get you set up in our system.
I've got real work to do. Once you're done, head upstairs and I'll introduce you to the boss. Time for a proper introduction. I am Shinya Voss, the official reckoner for the Crimson Fleet. And since Neva so thoughtfully mentioned it, yes, this is a bomb embedded in my chest. And no, I'll never know the meaning of the word humble. In fact, I find Delgado's idea of a security measure to be quite empowering. What? Myslíš, že to je nějaký hardstopper a on má na sobě skurvenou bombu. Glad you approve. Obviously, betrayal isn't taken lightly around here. On tady hraje celý život, i kdyby byl v nějaký hře. Transactions and maintain all accounts for the fleet. I'm a prime target for information. Should our enemies capture me or I grew any semblance of a moral conscience, you might consider me the greatest threat we have. For Delgado, the bomb grants peace of mind and a certain degree of safety. To super. Vsadím si, že ven moc nechodíš. It's been over 5 years since I've stepped off the key. Leaving this place puts far too much at risk. Ty vole, to je docela dobrý frajer, že je 5 let v covidové izolaci. A moment while I convene with the core. Thanks to advanced modifications even Eugen would envy, I can interface directly with our mainframe and the Galbank network. This allows me to move and clean credits faster and more efficiently than any run-of-the-mill cyber runner. Cyber runner, je tohle z toho motherfucking cyberpunk reference. All you need now is Delgado's blessing, and you'll be one of us. The perfect segue into my final subject. Thanks to our relations with contacts across the galaxy, we always have a steady stream of jobs available. I've granted you all the necessary permissions to access these listings at any time, using the computers that surround the core. Sweet, to si budu moc krásně okopírovat. If Neva's chosen wisely, we certainly will. Abych s tím snitchnul zpátky. I believe that covers all I have to say. So you can run along to Delgado. Take the elevator to the upper level. You should be able to find your way from there, I hope. All right, listen up. You can all stop complaining. Atrium to cargo bay doors have been... No, mají to vychytaný ty interiéry. Ty interiéry jsou v tom Starfieldu fakt super. S tím asi jako opravdu, s tím asi extrémně vyhráli. Trvale zrušuje nosnost 105 kg, mrda. Where did your stellar rise to infamy begin? In the streets of New Atlantis. No parents, no godparents. Just a homeless punk kid robbing whoever he could for the credit. Bydleníčko, jsou tady záznamy na kradení. I'm a bit offended you even asked that question, Gail. To je bordel. Sure, a few people here and there walked away with injuries, but I'm not some kind of butcher. That doesn't sound as heartless as your reputation. Well, like I said, I was just a kid. Were you ever caught by the authorities in New... There's our other new recruit. So, now that we are all here, it's time to get down to business. The two of you are the only rooks that have made the latest cut. The rest, well, let's just say they won't be joining us ever again. Neva's willing to put her neck on the line and vouch for you, which means you've got what it takes to join the Crimson Fleet. Sweet! You'd better not disappoint, or you'll find yourself answering to me, personally. All right, let's get started here. When you sign up with the Crimson Fleet, you're in it for the long haul. No one quits. No one retires. The only way out is death. You stay loyal or you pay the consequences. Fleet before friends. Fleet before family. Fleet before yourself. Hey, if you've got a problem, I can decorate that wall behind you with your brains. Room could use a little color if you ask me. Jenom vtípeček. It's all right, neighbor.
I admire this rook's backbone. Takes a lot of guts to crack jokes with the threat of death staring them in the face. Can we get on with this? I want to get drunk at the last Nova. I'm impressed. That is the first intelligent thing you have said this entire time, Max. Přesně, jdeme se ožrát, let's go! Konečně dobrý plán. To move forward, let's get to your next job. Pack your cold weather gear, rooks. Where we are going, you're going to need it. Oh, God, don't tell me you're dragging him down to Suvarol for another one of your little initiation runs. 10 Johns to the surface, 12 dead rooks. You'd think by now you would have given up on that goddamn campfire story. Crix's legacy is no story, neighbor. We've got fresh eyes in the fleet. And if these two want to impress, they're going to help me search those ruins. I hope you're right, Dale. That new code we grabbed for the lot cost us a ton of credits. And a decent captain. This initiation, as Neva calls it, is your chance to see where it all began. On Suvorov with Jasper Crix. Crix led the riots that gave birth to the Crimson Fleet. And if his legacy is still out there, we're going to be the ones to find it. Before Crix left the fleet, he left a message talking about a major score. One that would set up the fleet to be a big player in the Jistě, one more score, Somewhere Arthur. down the line, they started calling it Crix's legacy. And everyone who's tried to find it has wound up empty-handed, missing, or dead. If we're gonna beat those odds, we'll first need a lead. And I would wager we will find one on Suvorov. Dale's leaving out the best part. That this whole search is based on a handful of words on a very old slate. Crix left a lot of big talk on that recording, and not a lot of facts. Some of us believe in it more than others. Don't listen to her. When we get our hands on Crix's legacy, the fleet will be operating at a completely different level. We will become more than a match for UC System. Exactly. Now you're beginning to understand. Woody, dík za 47 měsíců, za chvíli 4 roky. Děkuju, ty šéfe, děkuju. To that end, the next stop is the lock. I've had Jazz feed the coordinates into your ship's computer. Since Mathis doesn't have a ship, he's going to ride with me. I'll see you down there, Rook. Don't keep me waiting. 150 expů, Swashbuckler, přidal se to Crimson Fleet, let's go! Alright. Jdeme se podívat na tadyhle tu sebevražednou výpravu, abych zjistil, kdo byl zakladatel tadyhle z té flotily, aby jsme mohli mnohem líp rozebrat zevnitř. Sounds good. Delgadův počítač, pojďme rovnou doslova nahackovat jeho osobní zprávy. Ale vypadá to, že mají vlastní OST. Bod jsme tady rozdávali, co jsem dostal? To je strašný. Drop. Peak performance, trvale zvyšuje. Počkej, jsem dostal ještě ten meč, ne? No jistě, tady je. Co ti je, pečet? Můžu dostat GG's do chatu pro tadyhle z toho Magora. Tady dropnu. Tuhle tu atomovku. Takhle tady, hej, ve 3:45 ráno. Pan Provo de Kace hodil 3500 korun, přijel tady pro top dono tohoto streamu. Děkuji ti moc, šéfe. Žádná zpráva, žádný sračky. 3,5 baby, 3,5 tady prostě. Rovnou přistálo. Děkuji ti moc, děkuji. Co je na tom hrníčku? Contains coffee, maybe. Maybe you're gonna be my baby. Celer. Nejvíc pěkný Andry jsou v Ranger stanice, můžeš pak být cowboy. Jo, takže jako ten Cole, který ho dabuje Adam Jensen. Můžeš být space cowboy. To zní dobře. Tak, pokračujte na povrch Suvorova. Alrighty then, zámek.
Čet, jaký máte level ve Starfieldu? Kdo tady má největší level? Je tady maximálka na té 50. Ty vole, to je kosa. 69, sure, Markusi, jasně, že máš 60, drž pičku. 29, 20, 12, aha. Mám 0, protože nevlastním Game Pass nebo Xbox. Já mám 28 centimetrů, kurva, naběhl jsem si sám, vole. Nemá to level cap? OK, tak I told you were wasting your time, Del. Yeah? We will see. And Mathis, I am running things around here, so keep your mouth shut. You got that? Fine. All right. Listen up, because I am only going to go through this once. We are here to dig up any info about Grix's legacy. We are not here to scrap for loot. Whatever you pick up, don't think, don't get creative, bring it straight to me. It's so simple, even a rook like you can't screw Jak jako nejsme tady kvůli lootu? Hold on, no scrapping. How the hell am I supposed to make money around here? All right, that's enough. If either of you want to fly with the Crimson Fleet, then you need to follow one simple rule. When you're on a job, you do exactly what I say. No questions asked. If that doesn't work for you, just say so, and I will leave you on this ice ball without a ship. You will be dead within hours. Yeah. Jasné. Matis byl ten, kdo střílel od pusy, zmrt, vole, snitched. Oh, and there's one more thing. Your little friend can tag along until we get to the outer doors of the prison, but I will be damned if I'm letting them inside. Fine, go on. Leave me. Just be sure and thaw me out when you return. We have a lot of ground to cover between the landing area and the lock, so let's get moving. Labs už spí, všichni spinkají, já si tady užívám Starfield linku chill. Everyone seems to be asleep. Dable si dík za 4, děkuju ti. A do prdele. OK. Jsou ale nedospělí. Což implikuje, že tady budou i dospělí velký svině. To je debil, on tady prostě sejme. On tady sejme pár ty vole tady mláďata. Easy peasy sráči. Fuck off. Já makám, smiley face. Chat, kdo právě teďko má tento stream na druhém monitoru, nebo pracuje, nebo masturbuje, nebo hraje Starfield. Má tady zvukovou kulisu, jak já tu procházím, složité dialogy s českými titulky. Dělám 3 ze 4 z těch věcí. Wow. Určitě se najde někdo, kdo dělá všechno naraz. Na druhém monitoru si už několik hodin. Oh no! Nejhorší je vždycky, když dochází ty moc rychlé munice do zbraní, které jsou nejlepší. Je to tu hezký, ale je to tu jaksi zamořený tadyhle s tím skurveným vetřeleckým povlem. Jako planeta ve vetřelcích. Tady tu novou zbraň mám, ukáž. Tak tichá. Co je kurva? Ty mám málo nábojů, ale jsou hodně silný. Jsi až na 8. monitoru. Dobře, a to jakoby co seš ty vole, děláš tady frajera, co kontroluje ty vole dopravu? Nebo k čemu potřebuješ tolik monitorů? Vole, laserovka docela kope.
Jak měl mít, díky tým mantis, ty máš nějak při hipfiru, tak první ránu máš automaticky zaměřenou snad. Nebo když seš ve vzduchu. Ano, jsem to přežil blbě a už si to nepamatuju. OK, dík za 56, čus. Já nemám průkaz totožnosti. Kde jste, kokoti? Mám velký Popeyes menu k streamu. Počkej, Popeyes už otevřelo v Praze, ne? Hovno. Kde jsi sebral Popeyes? Jsi někde v zahraničí? Úložná bedna Novic. Tak to je easy, ne? Clueless. Na SK je? Fakt jo. Na SK máte Popeyes, To je velmi zajímavé. 150 kreditů a jedno měřidlo. Já jsem tak rád, ty vole, že dělám tenhle lockpicking. Jsem v Brooklynu, aha. Už je tady. Here we are. The place where Jasper Creeks laid the groundwork. Starfield bude milkovaný několik let jako Skyrim, já bych se ho zahrál, až mi bylo 80. Těžko říct, to se ukáže, jestli ta Bethesda to reálně má jako srdcový projekt a bude to hodně podporovat, nebo jestli to opravdu primárně teďko jako po vydání mají jako projekt, za který předem dostali velký prachy od Microsoftu tím, že jde na ten Game Pass a tím vlastně jakoby jsou s tím jako happy a můžou se vrátit třeba k tomu Elder Scrolls, no. To nevím, netroufám si odhadovat. Yeah, he needs to get this thing open like right now. It's freezing out here. Then crank up your suit heat, Mathis, because it's probably not going to get much better once we are inside. All right, let's keep moving. Standing out here isn't doing us any good. Ale jestli na Game Awards v prosinci vyhraje Starfield byť jedinou cenu, tak ti garantuju, že ta hra vyjde znovu v Game of the Year edici. Až to optimalizujou, dají tam DLSS a tohle, tak to vyjde i na ledničky. Je to jenom otázka času, proto dá. First time I've been inside this part of the lock, so keep your eyes open. See anything unusual, call it out. If it's hostile, take it down. Couldn't listen. Jsem brokovníci někde, já teď nevím, kam jsem jí dal. A couple of hundred at least. Might not look like much, but it was better than trying to survive on the surface. Much better. Even with the heating on, this place looks like a goddamn dump. Now you know why the prisoners got fed up and looked to Cricks to lead them out of here. And that's how the Crimson Fleet began. Yeah, we've all heard the story. It's not a story, Mathis. Ten těch schodů je jako hodně ostrý, no. Nechtěl bych tady chodit ožralej, vole, večer. Taky když pracuješ nahoře a tady si se potřebuješ vždycky jdu vychcat. Krapet krkolomé úhly. Dobré, tohle už nelekpiku, vole, na to už nemám. Registered the prisoners before transferring them to a cell block. Could you imagine being stuck under a ton of ice like this for the rest of your life? Yeah, sure. Must have been awful. Better them than us, though, am I right? Wait, shut up a second. Did you hear that? Huh? Jejich víc, super! Už jsou level 20, to už je lepší. To už jsou lepší expy pro taťku.
Tady soluje ty vole s tou čepelí. Must be a nest. I bet these things are crawling all over the place. Yeah, and their buddies probably heard us firing from about a kilometer away. Hallelujah. Maty, jsi strašná sračka, nechceš se prostě zastřelit nebo odejít. If we weren't on this job with Delgado, I'd drop you for saying that. Enough already. I should have known better than to bring both of you at the same time. Now let's see. Looks like we are inside some sort Jo, Todd Howard šel do rozhovoru a řekl, že jestli to někomu běží špatně na PC, tak si má prostě koupit lepší PC, že mu to běží v pohodě. Why don't you and Mathis head up to that control room and see if you can get some more of these doors open? Ten MF je prostě ty vole, normálně šéf Bethesdy a on reálně opravdu dropnul. LOL, mě to běží v pohodě, bro. Nevím, kde je problém, bro. Mě to běží OK, bro. Taková klasická vábrovina. Ačkoliv prostě opravdu jako ty vole v těch městech velkých minimálně. To prostě jako... To jako jde do prdele, no. Co to do prdele je? To je granátomet? To je granátomet? Jo. A tenhle ten dává 190, a ten, co máme já teď. To je ta brokovnice. Tyhle, ten můj jako je reálně 133 damage. Ten je ty vole 190. To není špatný! To je vodozvuší level. Ačkoliv nestojí tolik, je šedej. Poškození je úplně jináčí žrádlo. Ups. Jsem tu jenom já a Matis. Matis. Možná na tebe něco spadne. Nechtěl bych tady být se mnou. Ty máš tu střední variantu čeště nebo minimum? Tu úplně nahoře, takže asi tu střední. The plan? Who gives a shit about the plan? Let's face it, we're on our own now. Posero. Why? Because that's what his loyal little soldiers are supposed to do? The hell with that. I have a better plan. Mám Fear Inoculum ve dvou verzích. To take out Delgado and at the same time make a some Lateralus serious credits Pictures for ourselves. A Undertow mám ještě. Ne hovno, mám to první, mám opět, Undertow nemám, to ještě chci sehnat. No a co se týče jako to, no, co se týče anime, Lateralus v dobré kvalitě a pak je ještě ta, že jo, pak je 10,000 Days, tak tam jako nejsou oficiálně vydaný, no. Pokud nepočítáš teda úplně původní pressingy anime z roku 96 nebo 97, který si většinou neseženeš třeba pod 15 000 korun, což prostě za desku jako opravdu neplánuju úplně dávat. Oh, come on. We're just a couple of rooks. When are we ever gonna have a chance like this again? Let's pretend for a second Delgado's correct, and there's information here about Crix's legacy. Once we get rid of him, we'll dig up the garbage ourselves and sell whatever we find to Neva. We'll be rolling in credits. Are you crazy? I'm no rat for Delgado. I'm busting the ass to become one of the Crimson Fleet captains, just like you. And in case you missed it, that icefall trapped both of us in here. Bojím se zdí, ano. Unless we find a way out. Milionář si udělá radost věcí za 15k. Já vůbec nemám problém si udělat radost za 15 000, s tím jsem jako naprosto v pohodě.
Tady jde jenom o to, že jako 15 000 za jednu desku je prostě píčovina, protože ten zvuk tam prostě nebude jako zase ty vole o tolik jináčí. Oh, fine. Suit yourself. You know, for a second there, I was almost starting to respect you. Now, let's find a way out of here. Jako re-release ty vole tool desek by samozřejmě byl skvělý a ty vole na tom by jako vydělali balík, když by to vydali v nějakých vole různých jako edicích. Tak si na to můžou účtovat hodně. Ale já nevím, jak oni to mají složitý s těma právama, no. Oni jako jeden z důvodů, proč 13 let ty vole se čekalo na novou desku, bylo, že prostě opravdu ty copyrighty tam byly totálně na sračku. Ještě je plná verze češtiny, to překládají zbraně. Já myslím, že tu mám. Ale asi ne. Legendárka, ale slabá. Žoldácký skaf... Ty píčo, za 21 táců. To není úplně špatný, brosky. Úplně šedej, takže si ho nevezmu místo té svojí legendárky, ale střelit to půjde. Máš tu 2v2 verzi, 2.2, jo. Stůl pro zbraně, pro skafandry, už jsem tady něco upgradeoval. Roboti. Já. 600. Dávaj. Když říkáš, že 15 000 za desku je moc, tak tvoje nejdražší je za kolik a která to je? Já nevím, já bych se podíval na Disc OGs, která je moje nejdražší. Jako nejvíc peněz jsem dal za tool disku, ale podepsanou jako celou kapelou, že jo? Za to jsem dal jako to, za to jsem dal nějakých těch, já nevím, kolik to chtěli, 12 000. Nebo něco takovýho. A potom mám jako ten Elden Ring v té edici 6000, co vydali, a to samý Dark Souls trilogii. A ještě mám jakoby úplně tu nejvíc limitovanou verzi Doom soundtracku na vinilu. To mám v té zelený mariňácký, kterých je 666 celosvětově, si myslím. Well, brush the dust off and listen up. We have obviously been cut off, so I need you to do two things. First, I want you to keep looking for a way to open the rest of the doors down here. Otherwise, I'm not going anywhere. And second, try and dig up whatever you can about Jasper Cricks. You both got that? Yeah? You'd better. And tell Mathis not to get any bright ideas, or I will gut him myself. They aren't paying us enough to poking through this scrap heap. Držu. Furt si jenom stěžuješ, ty kokot. Matej, já se tě odstřelím sám. To bude nejjednodušší. Attention. Lockdown mode has been rescinded. No more lockdowns for you, bitch. Looks like there's a guard tower overlooking the cell block. To už vypadá líp. To už vypadá kurva líp. To už vypadá Kalisto protokol vězení. Kluzická brokovnica. Moc hezký.
Ty vole, jak to do prdele sniperuje až dolů. Lékařská uniforma. Ty pičo. Mrtvola něco má. Něco dobrýho pro mě, baby. A kurva. Počkej, jsem v pohodě nebo ne? Dobré. Hrabě Monte Cristo. Moc hezký. Oliver Twist. Ok, to už na lockpicku, který strávil zbytečně moc času. Když by v reálu šlo vše otevřít dickpicem. Digipic a dickpic jsou velice rozdílné věci. Ačkoliv podle názvu by mohly být velmi podobné. Podle mě dickpicem neotevřeš truhlu, ale můžeš někomu ukázat dickpic a on ji otevře za tebe. Jake a Jenu, Jake a Jake, Jake a Jake, Jake 2. Yeah, right. You saw it back there. Those things, whatever they were, they've probably ripped him to shreds by now. Did the job for us. And if they haven't, we can still handle the job. We just have to get our hands a little dirty. Wouldn't be the first time, am I right? Nebudu součástí tvýho plánu, sorry, bratře. Of all the people to get trapped here with, why the hell did I get stuck with you, huh? Fine, have it your way. So now that we've made it to the guard tower, what's our next move, genius? Keep doing what we've been doing. Right. Glad I asked. I suppose we should start off by searching the tower for the location of Crix's cell. If he stashed any useful information, it might still be hidden somewhere inside. Tuhle linku já jsem ji otevřel, takže jsem na úplně random laboratoři našel... orgány lidský, který jsou kontraband. Přiletěl jsem s tím na planetu, zatkli mě, já jsem řekl samozřejmě, že jako oni si s tebou chtějí promluvit, oni tě vezmou a dají ti možnost infiltrovat ty piráty místo toho, aby tě sebrali. A jedeš. Tyhle, to vypadá, že by to mohla být super cool zbraň, ale Master je pro mě furt nedosažitelný zámek. Všechno otevřít. Mezipaměť v bunce D02106. Cell D03118. Okay. It's a place to stop. This a place to start, I guess. Sam pojď podívat, ty idioté.
A otevírá se s pomocí počítače do hajzlu. Jsem otevřel všechny. Že by tady byl ještě separátní počítač. Tohle všechno na zamknutí. Kitchen, let me sleep all night in your soul kitchen. Beowulf, Broka. Ha? Jsme doma. To jde. Sweet. Takže co tady je? To mě poser. Slušná výbava. Aishchi. Assassin Refined Coachman. Tyhle to je prostě dvouhlavňovka s tlumičem a laserem. Zajímavé. Ha. Slušná mrcha. Přebíjení ale na piču. Tohle stojí s tím perkem, co to zlepšuje o 30%. 30% málo, bohužel. Žádný tajný informace. To je zklamání. I can't imagine being stuffed out. Here to rot. More rot. Ty vole, já tady teda žádný info kurva nevidím. Ah! Today, I bumped into someone in the mess hall yapping about a ship carrying a fortune in credits. I know it's usually bullshit, but he seemed to have details. After striking up a conversation, I found out the ship was a Galbank transport named Legacy that went down in some remote system during the war. This is exactly the score I've been waiting to find. I need to contact Carter to let him know it's time to get off this rock. He'll help the mining detail slip into the utility closet in the ventilation room. That's where we'll dig. Not up, but through. Right to the armory. Carter mentioned that security keeps rotating codes on all the terminals in the lock, so we'll have to coordinate this carefully. For now, we'll continue using his locker in the showers area as a drop point for the code to the utility closet. By this time next month, I should be out of this dump and uploading those creds into my account.
Ambiciozní plán. Cricks must have hit the Galbank transport and stashed away the money or something. Seznam? Hodím ti seznam, bratře. We play this right. Do píči! Ach, kurva. Ty vole, tady je takových úložných beden do prdele, bych tady mohl konstantně lockpickovat. Sprchy, sprchy, sprchy. Tada. Okay, Carter. Confirming that the latest code to the utility room is 486111071. The mining crew tells me it'll take them a week to cut through the ice, so I'm giving you that long to square your end of the plan. When the tunnel reaches the armory, I'll get my people to start a riot. When you hear the fireworks go off, get your ass to the shuttle bay. We get one shot at this. If we play our cards right, this gets us one step closer to that fortune that went down with the legacy. You report any of this to the guards, well, you know what'll happen. Důkazní břemeno. Not bad. Jsem tady teďko jakožto double agent až po koule, bratře. Tím se tady můžu tou brokovnicí vylepšit přesně ten skill, co potřebuju. Imagine how angry the prisoners were when they rioted. I would hate to have been one of the guards. Master dveře, tak to hledám rovnou. Hotovo, nabíjení prázdných zásobníků 30. Můžeme to upgradenout a další tam pak zrychluje nabíjení podle mě těch elektrických zbraní. Sweet. Was this an armory? Looks like they cleared this place out. Ne, neklidnuli, mají na sobě kredity. Well, well, what do we have here? Give me a sec. This ought to come in handy. Máš laser? Ty píčo! Dobře. Docela závidím, doufám, že chcípneš. All right, let's keep moving.
adolescentní, ty nenávidím. Merch, prosím tě. Hele, jako fakt všechno soustředíme do konce roku na tu bráškovici. Merch se mi úplně nechce dělat, protože za poslední vlastně ty 3 roky, co jsem u Real Geeku, tak mi přijde, že toho merče bylo jako hodně. To je jako jak s porovnání s kým, když to porovnáš s starým nebo s Duklokem, tak toho merče jako bylo furt jako vlastně docela dost málo na jako velikost streamera. Nicméně já jakoby jasně nevím, na co bych jako teďko dělal, jako dělal merch, jediný co tak možná Alan Wake 2, ale to je moje jako srdcovka, to není jako série, co má jako ten komerční potenciál, jako třeba minulý rok byl ten God of War Ragnarok. To je prostě jako, to je jasný bestseller. A tam bylo jasný, že se udělá dobrý design, tak prostě ta hra bude super a ten merch se bude lidem líbit. U Alana Wakea jako by se určitě povedl skvělý design a já bych s tím byl happy. Ale bylo by to spíš fakt jako na nějakou kusovou limitaci, třeba prostě udělat jako 600, 700 takových triček s Alanem. Což happy. Ještě co ty trička mikiny, co byly na Starfestu. To je pravda, my máme ten design, no, minimálně jako na triko. Co byl na Starfestu, který vlastně jsme chtěli vypustit teďko nějak. Aby byl ready před Vánocema, takže ten jako můžeme dropnout. Do prdele. To by šlo, no. To jako jo. Takže tohle z toho a s tím Alanem nevím, no. Sada jídel v krabičce. Kurva, doufám si, že tady bude nějaká dobrá kuchařka. Ještě tam byl jako nápad, že reálně bychom udělali triko bráškovice, že bychom to dali do bundlu s tou bráškovicí. Ale říkal jsem už jako, hele, nebudeme to jako pojit s něčím, prostě ať je to samostatný jako box. Nepotřebujeme to jako ještě pojit jako s klasickým merchem, je to prostě bráškovice v Darkové kazetě, víc to jako nepotřebuješ. Baldur's Gate jsem ještě neskoušel, no, tu plnou verzi. Nemám na to čas, tak já tady mám ještě tyhle takových 20 hodin ve Starfieldu, určitě než tím budu happy a budu to mít dohraný. V Bráškovici 2.0 nejsou panáky, je tam něco jináčího. Sračka, k čemu to lockpiku? Ty vole, docela jako silný obleky tady začínají padat. To je jako ve všech tady z těch věcech je to lepší jak ten legendární, ale ten legendární má plus 40 nosnost, no. Said I was out of my mind, but something told me we'd find the answers down here. Looks like I picked the right person for the job. Hey, what the hell? This is bullshit, Delgado. I helped plenty. Is that Mathis? Tell him to shut up. I will deal with him later. Whatever. Okay. Now all we have to do is find a way off of this planet.
has schematics for the lock, and I don't think there's a way to get you back to the surface from there. But I can open the outer doors to the shuttle bay and let you fly one of the shuttles down there directly up to the key. To zní v pohodě. Good answer. You're learning fast. Okay, let me see. One of these probably opens the door. Shuttle bay activated. Initiating the entry process. Please stand by. Yup, it's got it. Might take a while though. Those bay doors have not been opened in almost a century. You have done a hell of a job, Rook. We will talk when you get back to the key. Why the hell did you lie to Delgado about me? You didn't do all this work alone. Hey, come on. I was just looking out for both of us. I could have cut you out of the deal, but I didn't, right? Look, about all that killing Delgado stuff, why don't we just forget about everything that I said? You know, like it never happened. Ty jsi opravdovej genius. Yeah, of course, don't worry, I'm good for it. Now, let's get the heck out of here. Ten s tím miniganem laserovým, ten hajzlu. Kurva! Tak jo, už je lepší. Polez. Backstep. Jak daleko skáče ta svině. Opaž se mi killstream load zmrde. 110 expů. I'll take it. Vězeňský shuttle. Zale sračka ovládá. All right. Co? Kurva. Jsem idiot.
Ty vole, on se prostě najednou spawne do té lodi, vole. Cesta na klíč. S tohle lodí to definitivně je na klíč. I find the interior of this ship comforting. Ty jsi tady? Need something? To prdele, kudy vás šlo nahoru? There you are. The hell took you so long? Děláš si prdel. It's about time. I was about to fly down and loot your bodies. Not now, neighbor. Well, you said you found something. Hand it over. Hand it over, that thing. That's it? Just one slate? After losing so much of our crew, it better be a map with a big red X on it. Well, I'll be damned. Legacy wasn't referring to Crix's fortune. It's the name of an actual ship. A Galbank transport probably loaded with credits. Never heard any stories about a Gal Bank ship going down. And even if it had happened, it would have been picked clean years ago. No, neighbor. Think. If Galbank covered it up, and over time, the location was eventually forgotten, it wouldn't be on anyone's radar. Okay, this changes things. Now that we know what we are looking for, we have to narrow the search. Well, that is not necessarily true. Let us start with what we know. It was a Galbank ship, which means the company is going to have records of where it went down. Neva, weren't you working on a deal with Rokov? Something about a big-wig charity event on one of Trident's Starliners? Skvělý. Are you serious? I've been working on that gig for 3 months. That's my score. Ay, Dios mío. Will you shut up about your score and think for a second? That Starliner has a Galbank VIP suite aboard, which means... Come on, Neva. This isn't hard. Which means a Gal Bank exec will be aboard. We grab their credentials and get ourselves into the Gal Bank archives in New Atlantis. Holy shit, that might actually work. I'll send a message to Rokov right away. Pack your bags, Rook. You're going on vacation. And since you've earned it, take this gun with you. Might come in handy when Rokov... Vacation feels good, man. Co ti jebe legendární pistole? Good, because that is exactly what you are going to be doing. Neva and I are too well known to walk around the Starliner without being recognized. If Trident security spotted us, it'd be over. I need you to board that ship, make contact with Rokov, and get me those credentials. You'd better. Oh, before you leave, I wanted you to know that I took what you said about Mathis into consideration, and I've decided to cut him from the fleet. Honestly, I'm surprised he made it off Suvorov in one piece. We'll see. That's it then. Next stop for you is Rokov Starliner, the Siren of the Stars. And remember, Rokov does not need to know anything about Grix's legacy. For now, it's just between us. Now get out of here. Hey, Rook, before you head out, I need to have a word with you. Meet me at the last Nova after you wrap things up with Mathis. Ty vole, tohle je fakt dobrá linka, no. Have a job you did down there, Rook.
Tohle je jako propracovaný, je tady kompletně celá frakce, to prostředí bylo super cool na téhle misi. A reálně to pokračuje dál a bude to podle toho prostě, jak se budeš rozhodovat, kdy je zradíš, jestli je vůbec zradíš. A jak to potom utáhneš s těma defama, který tě na to nasadili. Velice pěkný. Co to kurva je? 118 nábojů. Rychlost střelby. Stagger, Berserker, Frenzy. 56 000 hodnota. Holy shit. To je dost možná jako cenově nejdražší zbraň, co kurva mám. Ukaž mi. Ty krávo, to mají modrý predátorský zaměřování. I'm fucking coming. Taktický časopis, tak ono to je Tactical Magazine, takže ta AI čeština to bere jako časopis. Stejně jako Cryomine je tady přiložený jako Cryodool, že jo? Místo jako Cryomina. Tesličková 1911. To byla taky pěkná zbraň. To už dávno nepoužívám. A škoda, že to nedalo level, necinklo to tam. Malá šance, že se opět zblázní. Jo, tam je Frenzy, no. Já bych si dal nějaký Space Combat, ale abych si dal Space Combat, tak musíme letět někam, kde jsem nebyl. Takže třeba tady, alfa a beta, 45 level. Neprozkoumaná trasa, ale píču, tady jsem nebyl, tak tady. A jestli se objeví někdo. Kurva, proč mám tuhle loď? Oh no! Dej mi Razor Leaf. Jak se kurva switchujou lodě? Ty musíš na to, ne? Na přistávací dráhu promluvit s technikem, on ti je switchne. Nebudu tady lítat s lodí, která nemá absolutně žádný zbraně. Jsem úplně nechtěl, ale dobře. Ty mám škytavku, to mě posed. Když chceš Space Combat, tak ber zakázky ze stojanů. Jo, ty bounties. Vidíš to. Ty jsem úplně jebal potom už teďko. Takže tady můžeme asi nějaký nabrat. Proč ne? Informace, informace. Tam někde má ten samoobslužný. Spaceport. Odjíždím bez Andrej, čus.
Nechám jí tady, konečně to snad pochopí. I'm thankful these rides are quick. I do not like being in small, enclosed spaces with people. Mám ty jsou ty žlutý? Jo. Yes. To by měl být tady v té budově té bezpečnostní kanceláře, ne? By měl mít terminál na to. A nebo ne? Nope. Tak tamhle vevnitř byli určitě. Někde tady hnedka to bylo. V tom baru to podle mě bylo. Jo. Samoobslužné vyúčtování odměn. Kill the spacer. Cíle obličení. Pirátská loď. Yes. Přijďte na libovolnou planetu. Systému Kopernikus. Nalítnu a měli byste tam už objevit sráči, který budu moc rozstřílet. Se svýma novýma upgradenutýma štítama. Ty vole, tuhle nákladní loď si strž do prdele. Dej mi sem něco, s čím se dá bojovat. Technik! Hey, what can I do for you? Obchodní úřad? Ty můžeš tady rovnou prodávat, jo? Zajímavé. No, mimo to, že samozřejmě ty ceny stojí za hovno. Got anything you need to offload? Trade Authority is always buying. Okay. Prohlídnul, upravil svoje lodě. Frontier, Razorleaf. Make domovská loď. Age. Vylepšení. Infračervený pulzní laser. Ty pičo, to je žrádlo. Ty vole, tam na autokanon za 12 000 vypadá ještě lepší. Pulzní laser, 13 000. Automatický elektronový paprsek. Gravitační pohony. Pojď nám hodit tohle, ať to za něco stojí. Tah motoru. Raketomet, jo. A shieldy nejdou vymít tady, nebo on je neprodává? Okay. Tak, to je 17 000. Yes, please. Nazdar, puso. Letíme na dobrodružství.
Pičo, to je jak daleko? Tak nejdřív na Krix a pak až na tu. Vyzkoušíme ji v bitvě. Bude poslední, co udělám, dáme to čaléru a jdeme spát. Chceš vylepšit loď, tak to nekupuj od nich, ale dělej to ve stavění lodi. Co myslíš? Copernicus Systems. Thank you for responding. We had someone jump in and leave without even saying hi. We're with List, and we're just trying to get to our new home. But our grav drive is old. Jo, že ve stavbě lodi jsou jako rovnou lepší k nákupu. And we're just 2 jumps away from starting a new life. We have a workbench here, but we need just then we should be able to jury rig some. We'll pay loads more than the iron. If you can find or buy, thank you. Nemám pro vás 20 žehliček. 20 irons. Mám pro vás 20 žehliček. Tady jsou píčusové. Zabij geek za kiliášečku. Ty vole, já je nemůžu rozstřílet. Oni jsou Crimson Fleet, že jo? Plenty of marks to go around. It's a good time to be a pirate. Oh no. Leda, že by se o tom nikdy nedozvěděli. Poslední zabitý svědek. Jo, když zabiješ posledního svědka, tak se ti reálně ta odměna odebere. Aktualizovaná mise ozvěny minulosti. A stejně. Tu loď si obsaď, ta je OPíš, to je cargo loď, ne? To je jako na hodně lootu, ale jinak tam nevidím ten benefit. Koperník 1. Se něco děje. Nejsou to Starborni. Vypadá to tak, ale těžko říct, jestli tam doletím.
Vypnu si lasery. Najebím to do engineu. Tak ukáž. To vypadá jak oni. No, ty vole, tohle bude bolet. Jo, to jsou ty Starborni, ty mají level 30 po každý. Ale je za ně fakt hodně expu, když je zvládneš. 3 naraz jsou ale docela na piču, to je hraniční. Jak mě zprasil z boku. Let's fucking go. Last one. Krásných 750 expů za 3 tyhle ty blbečky. Takže to máš rovnou i s levelíkem a můžeš si hnedka vylepšit ty vole, jestli chceš štíty na 100%. Vaše štíty občas odolají 100% veškerému obdrženému poškození. Energetické zbraně mají 20% větší poškození. Tady to jsou ty balistické. Já jsem ty energetické zbraně, ty mám na téhle lodi hodně. A oni vždycky jako fakt serou se hodně velkého množství planet. Koperník 2. Civilní základna. Hail to the king, baby. Filo, díky za 3 měsíce. Čus. Places like this. Humanoidní mimozemštění tady nejsou v téhle hře. Tak. No dobré, ale dali jsme jakoby, rozhodli jsme pirátskou linku, docela příjemná.